Zdar stavitelé. Dostal jsem se na další zajímavou stavbu. Vyrobtá tady firma POR. Je tu nový Bauer 24 háčkový. Chlapi tady vrtají piloty 12-stovky s kalichama, což znamená, že pilota na to navazuje takový mezikus, do kterého se pak vloží sloup. Takže je tu vyvrtaná taková větší díra. Tady je odložený hrnec 15-stovkový, kterým se vyvrtá větší průměr. A pak v té menší díře už se dělá ta 12-stovka na to se položí ten sloup, jak už jsem říkal. Vrtačka teďka čeká na beton. Takže traktor bagr za tím odklízá vyvrtaný materiál. Nakládá to na Tatru. Je to nějaký lepivý jíl, takže nakládání ani vrtání žádná sranda. Tady pěkný příhradový jeřáb. Čeká se na beton, či díra se dovrtává, až když tady stojí mix. Takže se můžeme podívat na takový neobvyklý pohled do díry. Teleskop, samozřejmě více plášťový, takže tady vidět ten druhý plášť. A dole je vidět šnek v pažnici. Mix už přijíždá. Vše vrtání pokračuje. To je nádherný zvuk. Jak už jsem říkal, Bauer 24 háčkový, nevím jestli GKR-ku, už přišly ty nové mašiny, ale jinak by toto měla být nejnovější vrtačka v České republice. Na Slovensko teďka přišly dvě 28-čky pro Tubau, taky nádherné stroje, které jsem viděl makat na tunelu Višňové. A tady jsem se dostal přímo do centra dění. Ten design těch nových Bauerů, to je pecka. Fakt poštěstilo. Díky bývalému kolegovi z Ohálka, nepřál si být jmenovaný, měl jsem mu říkat Pile Master, který mě to tady domluvil. Zážitek neskutečný. Ty nové stroje, to je vždycky nádhera. Jak jsem říkal, pilota 12-stovka, což už je průměr pro pořádné chlapy. Ne ty naše 15-centimetrové mikropilůtky. A je mně to chybí ta práce, ale všechno má svoje. Ještě to vezmem zezadu, co vy na to. Už to tahá navrch. Je pěkný.
všichni vydají tu práci jeřábu tady okolo. Vyklepávání šnechů, to vždycky dělá největší rachot. A mašina nemá klasický pípák. A už to jenom tak chrčí. No a tady už čeká mix na dovrtání piloty. Ten plný šnek něco váží, takže mašina se celá pohupuje. Takže mašina odjíždí někde bokem, aby se tam dostal mix. Místa tu není zrovna moc. Nádoraz ke zdi. Traktor tady prohrne nějakou cestu. A bude se betonovat. Díra hotová. Bauer jde odpažovat. Šnek strčí do pažnice. Spustí dolů hlavu s unašečem. Chlapi zavřou zámky na unašečí. Šup, šup. Plný výkon a tahá to na vrch. Jak nic, jenom si vesele vrčí. Co tam má? Nahoře trojka, pak je nějaká čtverka a dvoumetrová korunka. 9 metrů pažnic, to už je celkem dost. Korunka je vlastně ta spodní část se zubama. Ty jsou z tvrdokovů. No a najíždě na další díru. Další díra. Probíhá dopažování. Najíždě tady Tatra na odvoz vývrtku. Kurnil Bauer paží jak nic, dívajte se na to. Jak jsem říkal, 9-metrová 12-tisícovka, jde to tam jak po másle. To je nádhera. Je vidět, co ta silná mašina zvládá. Co to je? Už se tomu moc nechce. Další šnek.
Už je vidět, že překonala tu lepivou vrstvu. Teďka to byla rychlovka. Jizbo se zařizuje. A nakládá vývrtek na přistavenou Tatru. Abych netočil jenom vrtačky, zaměříme se chvilku na práci traktoru. Většinou takto víchto velkých mašin bývají nakladače. Tady to v pohodě stíhá aj menší traktor bagr. A Bauer bude dopažovat zbytek vrtu. Taky celkem pěkný záběr, ještě s těma jeřábama. To se mi zase něco povedlo. Taková práce, to je radost. Všechno pěkně odcípá. Chlapi zase čekají na beton, takže jsem dostal povolení vzít něco z kabiny. Klasicky jsou tady dvě ovládací páky. Tady vepředu monitor s údajem o vrtání. Takže nějaká vodováha, otáčky a cosi kdesi. Páky a pedály na pojezd. A vpravo informační panel s kamerama. No a výhled dopředu na teleskop a na díru. Pěkná mašina, co? Tak komentujte, lajkujte a sdílejte. Zatím se mějte pěkně a ať to fičí z pohraničí.